lidi, vítám vás u třetího dílu Tranzity, u videoblogu od Transky pro Transky. Dneska si budu povídat sama se sebou a se svým foťákem o tom, jaká byla moje cesta k tomu, že jsem se rozhodla, že teda projdu tranzicí. Než začnu, je mi 24, kdyby to někoho zajímalo. Když se teda říká, že je naprosto běžný, že chlapci se odívají do dámských šatů, ideálně matčiných, když jsou malí, tak to skipnu a přesunu se do doby, když mi bylo 14 let. To jsme já a mý kámoši tehdy založili první kapelu, takže naše škola podporovala kapely, no tak já jsem tam teda nakráčela v sukni a pan ředitel mi přišel říct, že to je naprosto nepřípustné a že musím jít domů, že se, ať se teda převlíknu, anebo jdu domů. No, kdybych šla domů, tak bych musela ještě doma vysvětlovat, proč teda nejsem ve škole, proč jsem si vzala sukni. No, tak jsem si teda potupně převlékla zpátky do kalhot a na dlouhou dobu jsem se přestala teda crossdressovat na veřejnosti a vynahrazovala jsem si to právě na koncertech. Často jsem v 16 hrála v džínovém kabátě, jelikož dvě moje spolužačky ho měly a měly úplně identický, tak jsem si to od nich půjčovala. To byla paráda. Taky jsem se tehdy líčila a jak správně Ivana poukázala, že jsme ještě neuměli blendit, tak jsem říkala, podle mě tehdy ještě žádný blendění nebylo. Já jsem se hodně malovala, hodně jsem jako dělala kraviny a nechodila jsem tak mezi lidi, jo. A nijak jsem to moc neventilovala. Přesto jsem dala na Facebooku fotky, jako je třeba tahle. Tam mě teda bylo 17 údajně a to bylo u Žoužel. Žoužel byla fajn, protože jsem k ní vždycky přišla a ona mě zmalovala a já z toho měla radost. Hej, vypadám hodně jako svoje máma, jako taková Kateovitá, moje máma. Tady máme fotku, to jsem si hrál na Freddieho Mercuryho. Bylo to docela přesvědčivý, tehdy jsem byla docela tlustá, na téhle fotce to moc není vidět. A zase prostě šminečky, že jo, prostě určitě mám na sobě make-up, tady to není vidět. A žehlila jsem si vlasy, že jo, jsem měla kudrnatý vlasy, hodně, tehdy ve mně bouřily hormony. Takže nevím, jak budu vypadat, jestli začnu brát. Je z roku 2010, v té době jsem už jako měla takový ty nálady, jako kež bych tak byla holka, co by vyřešilo všechny moje trable. A já myslím, že jsem takhle i přišla někdy do školy, vždycky, když byla nějaká příležitost, nějaký divadelní festival, tak to jsem byla úplně ve svém živlu a zmalovala jsem se, přišla jsem tam a úplně všichni, jo, to je ten, co se maluje. A já úplně, mě je tak bezvad, cítila jsem se tak úplně krásně. Já jsem prostě vždycky chtěla být hezká a hrozně jsem trpěla tím, že kluci prostě hezký nejsou. Tohle je fotka z roku 2011, komentovaná ty vole. Tehdy jsem měla svoje takový 80kový období, což bylo ideální, protože 80. léta to všichni vypadali jak kurvy a lidi to tolik nehrotili, že vypadám jako holka. Když se podívám na tuhle fotku, to je z oslavy mých 24. narozenin, tak tu jsme vyloženě tematizovali do 80. let. A i když teda jsem šla za rockera, tak kdybych řekla, že jdu za rockerku, tak by to vypadalo úplně stejně, akorát bych si asi oholila hruď. No a nakonec tady máme tuhletu fotku a ta je úplně důležitá, ta je z roku 2012, který jsem se teda vrátila. To mi bylo 22 a to bylo asi poprvé, co jsem někam vyrazila namalovaná jen tak. Pak tu mám poslední fotku, ta už je stará jen o 4 roku a to je z Halloweenu přirozeně. Já myslím, že dobrý, no, až na ten chobot, co mám mezi očima a ten ksich a zbytek těla. 11 let mi trvalo, než jsem dospěla od toho, že být kluk je blbý a lepší je být holka, protože holka může být hezká a kluk, když se snaží být hezký, tak je to akorát buzerant. K tomu, že teda budu holka. Mě to teda vůbec ani nenapadlo do 14. Ve 14 jsem viděla muže, jak se líčej a viděla jsem transky a říkám si to, to je v pohodě, když se chlap líčí, jak jsem to začala dělat. Jo, ale stejně to mě začalo hrozně nahlodávat, protože se mi to tak strašně líbilo, že jo. A já říkám, jestli já neměla být holka. V 18 už mi to bylo jasný, já fakt měla být holka. Za 5 dní jdu k doktorce
Takže fingers crossed. Co za 5 dní? Tohle video vyjde v neděli, to znamená už pozítří jdu k doktorce. Takže opět děkuju, že jste vydrželi až do konce tohoto videa. Doufám, že nebylo náročné. Nebudou dneska žádný vystřižený scény, protože neděláme kraviny s týmem, když jsem tu sama. A uvidíme se. Kočičko, ahoj. Vůbec nemám ADHD. Takže, co jsem to říkala? Jo, uvidíme se teda za přibližně zase 2 až 3 týdny. Mezitím vás budu updateovat na blogu, na Facebooku a na Instagramu. Do té doby čus ty čus.